Salut, zdravím z Able. Máme tu září a já jsem o prázdninách sledoval vlog, kde budu mluvit o mém snu, který jsem si před prázdniny splnil. Jelikož už je to hotové, ještě malinké věci tedy chybí, ale to už je doplněk takových menších věcí, ale to se brzo doplní, takže uvidíme. Ale jelikož už je to tak nějak hotové, tak jak bych si to přál, tak už je na čase vám to ukázat. Takže dneska je ten den D a můžeme se tedy podívat na to, co je vlastně ten můj sen, který jsem si tak přál. Pojďme na to. Takže pojďme se společně se mnou podívat na můj sen, který jsem si tak dlouho přál. A jde o sen, který vypadá asi takto. Ano, dámy a pánové, jde o indoor hřiště, který jsem si opravdu dlouho přál mít něco podobného doma. Jak můžete vidět, tak začneme tady zprava. Takže expandery, různé druhy, různé tloušky. Na nich samozřejmě dále kruhy od Thornu, Lampit. Dále tu máme odporové gumy, které dosti často využívám a mám s nimi velké plány. Dělám s nimi tutoriály na dané cviky, základní cviky a nějaké i doplňkové cviky, jako je třeba front lever, back lever, muscle up a další věci. Přenujeme se dolů, tady dole teda. Tady máme kettlebell 16 kg, dva kotouče 5 kg, dva kotouče 2,5 kg. Potom máme vestu, zátěžovou vestu 10 kg. Časem ještě kotouče a váha samozřejmě přibude, to je jenom základ, aby jsme měli něco na opasek. Pak tu máme stalky, které potom ještě k ním něco řeknu. Opasek samozřejmě na kotouče, že jo, jak jinak. Potom tu máme švihadlo, taky od Thornu. Velice se mi dobře na něm skáče, švihadluje. A potom tu mám popruhy. Popruhy na zavěšení de facto, kde s nima můžu potom cvičit břišní svaly, kde se mi to líp dělá. A kolečko samozřejmě. No a pytel magneska, to není zajímavého, že jo. Tak, co jsem chtěl říct s těm stavkám, ještě se teda k tím vrátím, tak to tak nějak vypadají. Vyrobil jsem si je tak nějak samostatně, protože na internetu samozřejmě jsou taky k dostání, ale jelikož jsou hodně drahý a pro mě byly tenka nedostupný, tak jsem si je vyrobil. Takže takto. A to samé i ta hrazda, jak můžete vidět, opravdu daleko od zdi je nějak 1,5 m, 105 centiáků. Tak jsem si taky vyrobil, protože na internetu taky byla poměrně drahá pro mě a tak jsem se rozhodl, proč si ji vyrobit, že jo. Takže mi to vyšlo na opravdu minimum, jenom náklady, železo, vlák samozřejmě. No. Pak nějaký tady nálepky jsem si tady udělal, můžete vidět. Pak to samý vlastně mám i na těch parletách. Omotávky, lepší ucho, plus teda to magnesko. No a tady teda samozřejmě podložka. Super. No a to je tak tedy zatím všechno. Ještě jsem tady přijdu někam bradla, někam sem. S nima je takový větší problém, že teda jsem se rozhodl taky vyrobit, takže ještě to chvilku potrvá, ale zatím takto, potom už nějaké drobnosti, jak říkám, ty kotouče a bradla a možná ještě nějaké další věci. Takže to je k tomuto, takže určitě se máte na co těšit. Jsem teda za tohle strašně moc pyšnej, protože jsem si tohoto vážně přál a tady teda můj domov de facto, protože to byl opravdu můj chrám a to se nejvíce cením tady, co mám. Si můžete teda čekat. Videjka budou dost často, budu se snažit fakt natáčet co nejvíc. Jak jsem říkal, odporovky, budu s ním dělat tutoriál, zase jsem se takovou otevřít takovou novou sérii, které teda s odporovkama budu dělat nějaké tutoriály, jak jsem říkal, základní cviky, doplňkové cviky, jo, možná ještě něco dál uvidíme, co bude a tak dále.
samozřejmě nejen budu dělat tutoriál s uporovkama, ale i vlastně de facto jakoby na hrazdě, na kruzích, na stelkách, na zemi, všechno. Takže to budu natáčet a celkově ještě vám tady něco řeknu malého k tomu, jak jsem teda na tom, jak to na jméno. Musím říct, že jsem hodně odpočatej, je to fakt lepší. De facto už hodně cvičím, už ty tréninky mám i sepsaný, už hodně cvičím. Mám to nějak zarazený. Takže určitě brzo, furt říkám brzo, ale už tohleto brzo je fakt jenom pár dní, pár týdnů. A spíš těch pár dní, kdy se rozhodnu teda natáčet videjko o mém návratu a že se jde vrátit i na větší sílu a musím říct, že tu větší sílu a všechno mám. Nevím, jak je to možné, ale opravdu začal jsem kvalitně cvičit, začal jsem cvičit tou novou životní cestou, životním stylem a opravdu je to znát, že ty kloby míň opotřebovávám, rostu rychlejc, více sílem je to fakt znát a je to, musím říct, opravdu pro mě vyhovující. A to je to, je to pro mě vyhovující, tak proto to dělám, jo. Takže tak, dál, co bych chtěl říct, ještě se na tím dělím videím, jak říkám, budu dělat fakt co nejčastěji, co budu moct. Samozřejmě začala nám škola, já jsem ve třetíku, mám ještě do toho řidičák, potom mám ještě svareckou školu COčko, takže docela mám toho dost. Ale nevání mi nic z toho, abych natáčel, protože, jak jsem říkal, nemám vlogu. Nemusím schánět kameru, nemusím čekat, jestli bude dobrý počasí, jestli něco a tamhle to a tuhle to a další keci. Prostě mám kamerku, dám jí na stativ a prostě budu natáčet. Po případě si sem někoho pozvu a budu to třeba ukazovat na něm, že třeba ten cvik bude dělat on a já k tomu řeknu něco. Takže určitě taky možnost, takže proč ne. No a dál teda, co ještě bych mohl říct. Jinak moc věcí se nezměnilo, jsem pořád stejný. Moje váha zatím nějakých 74 kg, což teda jsem od vlastně posledního videjka z toho mého vlogu, který bylo vlastně o prázdninách, tak jsem přibral 2 kg. Takže myslím, že to nějak půjde, že tenkrát vlastně jsem měl 77. Takže uvidíme, jak to půjde, já na tu váhu tolik nechmátám, prostě papám, žeru, to je to samé. A uvidíme, že docela bolí ruka, ale to nevadí, jsem posílal ty ramena zničený, čo? Takže tak, a no a to je asi pro dnešek tedy všechno, takže snad se vám moje hřiště ještě jedno tedy ukážu. Ještě to nafotím, dám to na Facebook. Na můj osobní Facebook, který bude v popisku videa, na moji facebookovou stránku, která bude taky v popisku videa, na můj kanál. A pokud na to budu mít čas, tak vám všechny věci, které tu mám, krom teda těch stalek a hrazdy, vám všechno dám do popisku videa, kde jsem to koupil, za kolik, kde a tak dál. Abyste mohli i vy si třeba pospoň něco koupit, co se vám třeba tady zalíbilo, nebo co uvidíte ve videích, co budu natáčet. Takže byste si to mohli i vy pořídit. A takže to vám tam hodím taky samozřejmě. A jinak to je teda asi všechno. Takže mějte se hezky. Čekejte moje další videa, které přibudou v co nejbližším čase. A zatím se mějte a děkuji, že jste se mnou. Děkuji, že jste vydrželi, že jste se toho dočkali, že ten sen je, že já jsem zpátky de facto až videjkem vlastně, který budu natáčet, se to potvrdí, to uvidíte. A uvidíte vlastně i ten jiný styl cvičení, jak cvičím de facto jinak, všechno uvidíte. Zbylé videjka, která jsem slíbil o prázdninách, budou. Samozřejmě budou, nevykašlu se na to, ale jak říkám, chce to trošku čas, ale jak budu natáčet, jak budu moc. Tak bude čas, hodím, budu natáčet. Tak jo, takže opravdu dneska všechno, mějte se hezky, užívejte. Salut.